Dneska na tiskové konferenci jsme vlastně požádali budoucí naše partnery, ať jsou to města, organizace, jednotlivci, pedagogové, tělocvikáři, aby jsme společně spojili síly, jak dostat děti zpátky na hřiště. Rádi podporujeme projekt 5D Arena kvůli tomu, že se v něm krásně kombinují naše oblíbené věci od sportu přes budoucnost, přes vzdělávání až po nové poznatky v oblasti fyziologie a zdraví. Na spoustě míst v České republice přemýšlí, kde situovat preventivní vzdělávací mimoškolní aktivity. Mohlo by to tvořit alternativu, na kterou by se mohly navazovat smysluplné preventivní vzdělávací, ale i volnočasové aktivity. Dnešní doba je doba datová a právě práce s daty do budoucnosti bude velmi důležitá a právě to spojení se sportem a s dětmi bude, si myslím, že velmi zajímavé. Projekt klubové neboli RT Hubu považuje za velice přínosný pro rozšíření preventivních aktivit v rámci České republiky a jsme připraveni za policii nebo za Národní centrálu proti terorismu, extremismu a kybernetické kriminalitě s tím pomoci dodáním nějakých programů, které budou směřovat k prevenci násilí. Budeme se soustředit na cílové skupiny dětí, pedagogů a rodičů.